Sport pro mě znamená emoce, vzrušení, vášeň, láska, dětství, dospělost. No, život. Titul se Slovanem Liberec. No, je nejhorší sportovní zážitek je vždycky prohra v derby. Slovan Liberec. Maradona. Hašek, ale Ivan Hašek. Tenis. Gymnastika. No, to je docela těžká otázka, ale myslím si, že to bude můj kolega na radiožurnálu Sport, David Novotný, když teda nebudu chtít říct sebe, že? Nevzpomínám si. Tak já odpovím takhle. Z fotbalistů je nejlepší herec ten, kdo dokáže nafilmovat penaltu a všichni si myslí, že se to opravdu stalo. Poslouchej Sport.